o náboženství. Uvedl jste argumenty pro teizm, ale sebelepší argumenty nestačí na to, aby se na nich postavilo náboženství. To se rozumí. Teizm a náboženství není totež. Pro filozofii a vědu teizm je hypotézou pro výklad vzniku a vývoje světa a jsou i jiné hypotézy, náboženstvím se stává teizm i člověku vědecky myslícímu, když je uvědomělým a procítěným osobním poměrem člověka k božství a skrze božství k bližnímu a k světu. Náboženskému člověku je Bůh ústřední ideou v myšlení i v jednání. Ve filozofii náboženství jsem jako konkrétista realistou. Pozoruju různá náboženství všude na světě, študuju je a podle možnosti je srovnávám s náboženstvím křesťanských církví. Ty znám nejlíp a sám jsem se v nich nábožensky vyvinul probrodil jsem se všemi možnými teoriemi náboženství, knihami teologů a vědců. Od malička mi vrtalo hlavou, jak to, že jsou různé křesťanské konfese. Nahleděl jsem je srovnávat. Ten zájem mě neopustil podnes. Vzpomínám si, jak mě školáčka Znepokojil kalendář, ve kterém jsem četl o ruské církvi a že je v ní mnoho svatých a zázraků. Slychal jsem přece od malička, že všechny víry mimo katolickou jsou falešné. Nesmírně mě to mátlo a vzrušovalo. Měl byste ten zájem o náboženství, kdybyste sám nebyl věřící? Jistě měl, ale. Ne tak silný. To je přece veliká věc, že jsou náboženství a jejich instituce u všech národů po celém světě a ve všech dobách. Když vidím v každé vesnici kostel vynikající krásou a velikostí nad příbytky lidí, jak toho lze nevidět a o tom nepřemýšlet. Jak ty vesnické věže a třeba jen věžičky ukazují vzhůru k nebi, a naše Praha není stověžatá. Stověžatá Praha, to přece znamená Praha náboženská. Tedy teorie náboženství. Slovem náboženství označujeme, všechny projevy zbožnosti. Bez zbožnosti není náboženství, leda to takzvané matrikové. Zbožnost je pak uvědomělý a procítěný poměr k Bohu, k božství. Ten poměr se vyjadřuje i v těch rozmanitých názorech o náboženství, v bohoslužbě, a tak dále. Ale zbožnost je faktor subjektivní, čistě osobní, to náboženství skoro vždycky překračuje oblast osobního vztahu k Bohu. Já vím. Náboženství, jak je konkrétně vidíme, je z pravidla kolektivní, lidové, národní. Je kodifikováno v neosobních dogmatech a organizuje se v církve, mění se, uchovává v sobě přežitky z minulosti, často až do primitivních, vyvíjí a zdokonaluje se s rozvojem myšlení a kultury. Náboženství je útvar nesmírně složitý, rozrostlý mnoha směry, proto je třeba. Pozorné analýzy jeho prvků, složek, projevů, nebo jak bych to řekl, počkejte, já vám to zítra přinesu napsané na papírku, abych na nic podstatného nezapomněl. Jak by náboženství nebylo složité, zmocňuje se celého člověka jeho mysli, citu i činu celého jeho života. Zmocňuje se národů a celé společnosti. Veškerá kultura může být náboženskou, jak to vidíme u řeků a římanů a nejdokonaleji ve středověku. Nic není tak tvořivého, nic tak úhrného jako náboženství. Analýza náboženství. Tož, tady jsem si napsal několik bodů o náboženství. Co je, jak se projevuje? Za prvé, podstatou náboženství je teism, uznání existence Boží, jistota, že Bůh je, Bůh všemohoucí, stvořitel a ředitel všemstva. Za druhé. Náboženství je vírou věřením, nepochybováním. Psychologicky víra je soud přesvědčení, úsudek vůbec. Víra náboženská je soud o božství, tedy o předmětu smyslům nedostupném, ale v nějž pevně věříme. Za třetí. Náboženství mají svá kréda, učení, dogmata, přikázání. Za čtvrté, steismem je z pravidla spojena víra v osobní nesmrtnost, v nesmrtnou a duchovou duši. Za páté, s teizmem a vírou v nesmrtnost bývá dána víra v transcendentno v širším objemu. Víra v anděli, svaté, duchy, džábly a tak dále, v onen svět vůbec. Teism, to jest monoteism, vyvinul se povlovně z politeismu a z nižších forem náboženských. Za šesté, náboženství, jak se říká, pozitivní, se dovolává zjevení jakožto pramene všech náboženských poznatků a institucí, že totiž božství samo se člověku zjevilo a projevilo mu svou vůli přímým sdělením, vnuknutím nebo příkazem. Jsou Různé formy zjevení: božství mluví, dává znamení, zjevuje se ve snách a podobně. Zjevení par excellence je křesťanská víra, že Bůh se vtělil v člověka, aby se zjevil lidem. Ježíš pak netoliko učil, ale příkladně žil a jednal na tomto světě mezi lidmi a pro lidi mnohá léta. Zjevení člověk přijímá smysly a rozumem, ale je nad rozum a proti rozumu. Odsud credo quia absurdum est. Za sedmé. Zjevení se v náboženství křesťanském pojímá šíře, Zjevují se totiž rozmanité transcendentní bytosti jako andělé, svatí a duchové zemřelých, také čert. Politeistovi se zjevují rozmanití bohové a bůžkové. Za osmé, mystika je zvláštní způsob zjevení, Mystik se domnívá být s božstvím přímo spojen. Bůh se mu nezjevuje jen objektivně, nýbrž subjektivně, přijímá jej jaksi v sobě v extázi rozmanitých stupňů. Mystika se pojímá jako zření duchovní, nikoli očima, nýbrž duchovně, duševně. Za deváté náboženské poznání vedle víry v to, co je zjeveno, často se označuje jako intuice, jako poznání citem, poznání nesmyslové, nerozumové. Za desáté náboženský transcendentism Vede k mysterióznosti, k tajemnu, k tajemství. Za jedenácté. Ta zvláštnost náboženského poznání a cítění a jeho mysterióznost vede k užívání symbolizace v teologii a v bohoslužbě. Za dvanácté náboženská víra je autoritní. Autorita nejvyšší božství určuje náboženskou pravdu. Uznává se proto autorita tradice a obecného konsenzu. Quod semper, quod ubique, quod ad omnibus creditum est. Bůh a jeho zjevení zdají se být stejnými provždy, i když se připouští, že zjevení se stalo po částech v různých dobách. Každý člověk musí přijmout zjevenou pravdu tak, jak je zjevena a tradována. Náboženství soud svou podstatou autoritní, je objektivistické. Teism je proti upřílišenému náboženskému subjektivismu. Za třinácté náboženství není jen věřením a poznáním, nýbrž je bohoslužbou. Bohoslužba záleží v rozmanitých obřadech, zejména v modlitbě a oběti. Bohoslužba jakožto výkon zvláštní, slavnostní a nejdůležitější vykonává se na místech zvláště vyhledaných v přírodě a ve zvláštních staveních, chrámech, svatyních. Modlitba je také bohoslužba, jenže soukromá. Modlitba pravá je povznesením mysli k Bohu. Ježíš upozornil, že Bůh zná potřeby lidí, nepotřebuje o nich informací. Lidé se většinou modlí, aby Bůh pro ně udělal něco nemožného, prosí o zázrak. Za čtrnácté. Zázračivost je téměř ve všech náboženstvích velmi důležitý prvek. Božství je ohromně vyvýšeno nad člověka, je tvořící ředitel všemstva, může vykonat cokoliv. Naděje a vděčnost jsou podstatným subjektivním prvkem každého náboženství. Tato přirozená zázračivost vidí v zázraku praktické zjevení hmotné. Na nižším stupni kulturním bývají vedle duchu a bůžků svaté věci, posvěcené hmotné prostředky, v jejichž užívání pomáhá člověku v jeho bědách svátosti, amulety a kouzla. Zázračná pomoc se hledá i u svatých a u duchů. Od víry ve svaté a jejich zázračnou pomoc je jen krok ke vzývání duchů zlých. Čerta. Pověra se snadno připojuje k víře. Jak slovo samo ukazuje, je také vírou jako pak klíč je také klíčem. Pověra je převrácením víry. Pověrčivý zloděj a vrah obětuje na modlení, aby úspěšně provedl svůj zločin. Za patnácté náboženství není jen teoretickou záležitostí člověka, nejbrž hlavně praktickou. Majíc autoritu božskou určuje mravnost. Na vyšším stupni stává se mravnost podstatnou částí zbožnosti. Ježíšovi, vásce Boha a bližního, vyčerpává se podstata zbožnosti. Vývojem kulturním mravnost zastínuje kult. Ale mnohým je kult dosud nadmravností. Za šestnácté, v intimním poměru k náboženství, je všecko umění: architektura, socharství, malířství, hudba, poezie, rétorika, rytmika. Už u řeků a dávno před řeky umění vedle mytologie a filozofie vyjadřovalo a formulovalo náboženské představy a city. Silný umělecký prvek je v náboženských obřadech. Katolická mše například je přímo dílem všeuměleckým. Vnitřní vztah umění k náboženství. Je dán tím, že umění je tvořením. Řekové nazvali básníka tvůrcem. V umění se vidí také zjevení a umělcovo-estetické zanícení podobá se zanícení náboženskému. Za sedmnácté. Náboženství je praktické životní v hlubokém slova smyslu. Není dostatečně definováno svými dogmaty ani obřady, ani svou historií, nýbrž pochopením své podstaty a tou je vědomí závislosti člověka na božství, na bohu. To znamená uvědomění lidské slabosti fyzické, duchovní, i mravní, uvědomění jich a překonávání zároveň. Neboť náboženství je důvěrou a nadějí, a nadějnost je podstatou náboženství. Člověk nábožný si ve své slabosti přeje spasitele a zázraků. Trvá dlouho, než se stane nábožensky nebojácným ve starších náboženstvích, ještě v starém zákoně, náboženství je bázní, děsem před božstvím. Bůh, Jehova, je strašný. V učení Ježíšově bázně už není. Náboženství je stanoviskem člověka k všemstvu, k Bohu, k světu a k sobě samému, je nejen poznáváním nýbrž hodnocením světa a života, není jen pochopováním smyslu celého života, je zároveň náladou příštící z toho pochopování života a světa. Život se žije, ve zbožnosti člověk postihuje nejhloub smysl svého života. Náboženství, zbožnost je věc čistě lidská. Bůh není zbožný. Člověk, Bůh jsou dva póly lidského života a světa člověku daného. Za osmnácté Náboženství spolčuje lidi. Každá víra, každé přesvědčení sjednocuje věřící společensky. Církve jsou společenské organizace náboženské. Církve jsou zpravidla organizovány zvláštním stavem duchovním kněžími kazateli vedle lajků a nad nimi. Kněží jsou ochránci tajemství, vykonavateli obřadů, orgány a zástupci božství. Církve mají vedle obyčejných teologů své zvlášť vynikající učitele, tak říkajíc odborné autority v náboženství. Přijdou pro sebe, jsou proroci, náboženští geniové, více horlivci než věštci. Docela zvláštní autority požívají zakladatelé náboženství, jako Mojžíš. Ježíš, Mohamed, reformátoři. Autoritnost náboženství přirozeně přechází na církve a její orgány. Za devatenácté. Jež to náboženství a církev určují poměr člověka k blížnímu a k společnosti, určují i jeho poměr ke všem společenským organizacím, zejména ke státu. Církve jsou nutně v úzkém poměru ke státu, a to jednak nábožensky. Jednak mravně, pokud také stát má svou administrativu, zákony a tak dále, i politiku zakládá na mravnosti. Jsou různé formy toho zvláštního poměru církví a států, rozmanité formy teokracie. Časem, především v demokraciích a v republikách, Ustaluje se v různém stupni rozluka státu a církve. Vedle státu a s ním společnost je organizována také národností, proto poměr náboženství a církve k národnosti je druhým vážným problémem. Zejména v době nové, kdy národnost vedle státu domohla se takového významu v středověku a v době staré nebývalého, vznikají církve národní. Za dvacáté o náboženství jako o všech ostatních projevech ducha lidského a jeho životního úsilí je zvláštní věda, teologie. Teologie se vyvíjela, jako se vyvíjelo náboženství a celá kultura. Není náhodou, že soustavná teologie poprvé byla zpracována Aristotelem jako hlavní část jeho metafyziky. Teologi před Aristotelem byli zváni myslitelé zabývající se přemýšlením o božstvích a transcendentnu vůbec. V středověku teologie byla vědou hlavní a všeobsáhlou. Teologie ovšem církevní, křesťanská, katolická. Vedle ní pěstovala se filozofie, ale jako ancila teologie. Doba nová proti středověku je charakterizována jednak nábožensky reformací a novými církvemi protestantskými, jednak zesílením a obnovením antické filozofie a umění, zároveň pak ustavením věd a tím zvědečtěním filozofie takto vedle středověké církevní teologie a proti ní si nová filozofie a věda osobovala extézí rozhodčí votum o vší pravdě. Vzniká konflikt mezi filozofií a vědou na jedné straně a teologií a církevním náboženstvím na straně druhé. Tento konflikt je starý a pochází z přirozeného kriticismu myslícího člověka projevil se již u řeků a římanů. V nové době je obecnější a hlavně hlubší. Za dvacáté prvé Náboženství dovolávající se pro sebe vůle a ustanovení nejvyšší autority božství samého pokládá se za absolutní, za absolutně správné a pravdivé, za neomylné. Prosím, nejenom katolicism, jenže katolicism neomylnost přičítá papeži, protestanté, Bibli nebo církvi, ano i státu. S náboženským, prakticky kněžským nebo církevním neomilnictvím je posud pravidlem dána netolerance a výbojnost církví. Odtud zase pramení odpor proti Náboženství církevnímu autoritnímu. Za 22. Takto již dávno, vysupavla, proti náboženství pozitivnímu, zjevenému církevnímu autoritnímu stálo snad od samého počátku lidského myšlení náboženství přirozené požadavek aby se náboženství a teologie neprotivili rozumu, vědě, filozofii. Teologie nesmí odporovat vědecké filozofii. Skutečně vidíme, jak filozofie vždycky vnikala do teologie. To vidět nejjasněji na vývoji teologie ze středověku do naší doby. Vyložil jsem noetický rozdíl mýtu a vědy a konflikt mýtickosti a vědeckosti. Člověk mýtický pojímá náboženství mýticky, jeho teologie je mýtická. Člověk myslící, myslící kriticky a vědecky, má teologii Vědeckou, filozofickou. Posud je teologie orgánem mýtu, kdežto filozofie se stává orgánem vědy. To znamená vleklý konflikt teologie a filozofie. Také se to nepřesně formuluje jako konflikt náboženství a vědy za 23. S náboženstvím je dán problém bez náboženství a bezbožnosti, kacířství a jinověrectví. Odtud církevní apologetika a polemika, odtud i církevní filozofie jako ancilla teologie, usilující opřít náboženské učení Důvody rozumí jimi. Za 24. Náboženství je dnes i předmětem zkoumání vědeckého. Ustavila se speciální filozofie náboženství, která se pokouší vědecky vystihnout celou podstatu náboženství psychologie náboženství analyzuje náboženský život a zkušenost. Náboženství se dále studuje sociologicky a historicky. Máme dějiny náboženského vývoje jednotlivých národů. Četné jsou pokusy o postižení náboženství primitivů. Také se studuje náboženský život jednotlivých Tříd a stavů, města a venkova a tak dále. Rozumí se něco jiného, je uvažovat objektivně o náboženství, o různých náboženstvích, jak je nacházíme všude ve světě, o různých náboženských představách, učeních a institucích, analyzovat je, srovnávat je. Sledovat jejich vývoj a něco jiného je náboženství mít. Mít své vlastní náboženské kredo, svou osobní víru, uvědomit si její rozdíl od nevíry nebo víry jiné.